Ahoj. Jsou asi 4 hodiny, no možná 4:10. A přišel pěkný kapřík. Lisec. Takovýhle. 9:30. Pěkný lisec, vysoký, listoučkej. Jo. Tak jo, jdu ho pustit a tak jo, přišel další kapřík. A je to takovýhle šupík. Pěkný. Tak jo, jdu ho pustit. A tak přišel další šupík a pro změnu o něco větší. Přišel tenhle ten drobeček, 9,5 kg. Krásný kapřík, pěkný. Tak jo, jdu ho pustit a hodím to tam a budu čekat na dalšího. Tak jo. O prděle, kdyby tak neklouzal. A přišel další kapřík, hezký šupík s váhou asi 15-30. No. Ty to je macek. A jdem ho pustit. Takže zase jsem pozvednul tady osobáček. Super. Chceš tím velkým kolečkem to zastavit nebo natočit? Ne.